Dobrý den, jsme uprostřed Horní Břízy, kde máte všechno jako na dlani. Obchod s potravinami, oděvy a domácími potřebami. Je tady lékařský dům, kde najdeme jak lékaře, tak zubaře. Najdeme zde pekařství a řeznictví, které má výbornou tlačenku. V přízemí najdeme koupelnu a toaletu. Obývací pokoj je přímo v sousedství kuchyně a u kuchyně najdete komoru. Nahoře v prvním patře jsou dvě ložnice a šatna. Zahrada o výměře 376 metrů čtverečních nabízí nejen soukromí, ale i dostatek prostoru pro bazén, trampolínu a pergolu s grilováním. Pokud se vám dům líbí, tak mi zavolejte a domluvíme si prohlídku. No a pokud nemovitost prodáváte, tak mi zavolejte také. Prodávám ji rychle a bez starostí.